taká legenda mezi odborníkmi, kteří se zaoberají lesnickou problematikou, ochranou krajiny, chráněné krajiny, je to pan profesor Fanta, který začínal na severe, jak se nemýlím, na severe Čech, v Krkonošském národním parku, a potom prešel s takým obloukem přes Holandsko, teda Nizozemsko, přes všechny možné grémia světového formátu a vrátil se zpět na juh. A teraz je pod firmou Přírodovědecká fakulta České univerzity. Je to tak, pane profesor? No, tak. Máte slovo. Dámy a pánové, já bych tak trochu navázal na pana profesora Kindlmana, který nám tady předvedl, jaké šarády se na Šumavě vyskytují ohledně toho území, jeho krajiny, lidí a tak dále. Od samého začátku vytvoření Národního parku se tady ze strany odpůrců Národního parku zneužívá a neváhám říct lže o tom, jakým způsobem má nějaké odlesnění v podobě nějaké té vichřice nebo kůrovce, jaký následky to má pro vodní režim krajiny a pro další existenci lesa. Proto nám kolega Hruška napsal tohleto sdělení, když tady nemůže být sám, který prokazuje, že dosavadní odlesnění nemělo naprosto žádný vliv na vodní režim krajiny, na vytváření povodní anebo na vysychání západní poloviny Čech. Já bych se chtěl zaměřit na tu problematiku obnovy, především sukcese lesa v průběhu jeho přirozeného vývoje. To je taková dost složitá záležitost, poněvadž k tomu sledování vody samozřejmě potřebujeme mít založená pozorovací místa a musíme je měřit a monitorovat. Tady u té sukcese a přirozeného vývoje lesa to je velice proměnlivá záležitost a potřebujeme tam mít velice podrobný a zejména dlouhodobý monitoring. Kolem té obnovy lesa existují v Čechách nebo v České republice dvě zásadně rozdílné a neslučitelné koncepce. V případě hospodářských lesů jde o okamžitou obnovu lesa, obnova lesa i hned a v požadovaném, ekonomicky zdůvodněné druhové skladbě. V případě chráněných lesů, jakýmkoliv způsobem chráněných lesů, nám jde především o přirozený vývoj a tam tedy nemůžeme počítat, že se nám ten les bude obnovovat v řadách, ale musíme počítat s nepravidelnostmi v prostoru, čase a v druhové skladbě. Ty rozdíly v tom způsobu managementu jsou dneska v Evropě vidět tady na tom přehledu. Na jedné straně máme číslo 1 chráněné lesy třeba v národních parcích s maximální ochranou, bez jakýchkoliv intervencí v těch prvních zónách. Na straně druhé, na druhém extrému máme hospodářské lesy, kde hlavním cílem je maximální množství biomasy, maximální produkce, získávaná mnohdy v krátké obvodní době jako extrémní případ komerčních lesů. Uprostřed na té střední třetí kategorii tam se nám to nějakým způsobem kombinuje a to je ten největší problém, poněvadž
přemýšlet v extrému, to je docela jednoduché, ale jakým způsobem koordinovat ty záležitosti uprostřed, kde musíme na jedné straně brát ohledy na biodiverzitu a na straně druhé na produkci dřeva a komerční výsledek, to je velice složitá záležitost a to se mnohdy neumí. V těch národních parcích, jak je tady vidět, nám jde především o ten přirozený vývoj přírody. Mluvím především o té zóně, kde by se nemělo zasahovat, ale ten princip prolíná celým územím, těmi lesy v celém území národního parku. Ten přirozený vývoj závisí a ta jeho obnova to závisí na velikém množství faktorů. Ta sukcese lesa, která v tom hraje nejdůležitější roli, ta má různé varianty a o těch variantách je potřeba mít přehled, když chceme s tím přirozeným vývojem dobře nakládat. My musíme vědět, co nás kde, na kterém stanovišti čeká, co můžeme očekávat, abychom s tím mohli s těmi jednotlivými variantami dobře pracovat. Já jsem měl příležitost v životě se hodně zabývat dynamikou lesa a měl jsem příležitost sledovat to, jak například na Vátých Píscích v severozápadoněmecké nebo severozápadoevropské nížině až po Alpy s tak konkrétními případy, jako byly sesuvy celých půdních svahů, lavinové dráhy, které nám vytvářely úplně nové situace mnohdy takového druhu, kde se nedalo už s přirozenou obnovou lesa vůbec počítat a se zakládáním lesa taky. Nakonec po všech těch peripetiích v průběhu toho dlouholetého výzkumu jsem se dobral k takovému jednoduchému schématu, jak vlastně ten vývoj lesa zhruba probíhá, je to hrubé ze všeobecnění, ale můžeme si to ukázat asi takhle, jak se to ukazuje tím červeným. Ta sukcese se zásadně rozděluje na primární a na sukcesi sekundární. Sekundární sukcese tam, kde na takových lokalitách a stanovištích, kde už předtím existovala nějaký porost, ať už les nebo neles, zatímco v případě té primární sukcese začínáme iniciálními stádii vývoje lesa v podstatě na primárním substrátu. Předpokládáme, že ta primární sukcese běží víceméně jako určitá linie od iniciálního stádia až po terminální stádium vývoje lesa. A pro nás v současné době, a zejména tady, je nejdůležitější to, co se děje tady kolem těch terminálních stádií lesa. Tam můžeme zaznamenat různé varianty té sukcese. Já jsem je tady označil jako A, B, C. To A je taková situace, kdy se nám rozpadne ten existující porost a bezprostředně po něm okamžitě, nebo lepší je říct, když se nám to terminální stádium lesa rozpadne v situaci, kdy byl předtím semený rok a vlastně máme postaráno o to, že se nám z té semené banky vytvoří v podstatě stejné stádium. To stádium se opakuje, protože v tom terminálním stádiu byly určité druhy semených stromů, které se tam nakonec zmladily. Může ale vzniknout i, já tomu říkám, iterativní vývoj toho lesa, opakovaný vývoj. Může ale dojít i k alternativnímu způsobu, kdy ten les sejde ze světa a vznikne nám situace, kdy ta nová plocha musí být
bezprostředně potom obnovena přirozeným vývojem. Tam ten vývoj k tomu novému terminálnímu stádiu probíhá většinou přes iniciální stádia, přes přechodová stádia, až se nakonec dobírá zase k tomu stádiu terminálnímu. To je bezprostřední vývoj, který je hodně závislý na pionýrských dřevinách. Ale máme ještě jednu další situaci, kdy se nám les rozpadne a k vývoji lesa nedojde. Vzniknou tam bezlesá stádia, která jsou velice dlouhá a mnohdy to trvá desetiletí, v některých případech dokonce i staletí, než zase se tam les dostane. V průběhu jakési progresivní sukcese, ale v některých případech může dojít i k regresivní sukcesi, takže se můžeme vrátit dokonce až k těm iniciálním lesním stádiím, které nám znova začínají vývoj lesa. A v případě takových sesuvů, jaké jsme zažili třeba ve Vorarlbergu v Alpách, se může vyskytnout situace, kdy se vytvoří vlastně úplně nové přírodní podmínky a dojde tam později k vývoji jiného typu ekosystému. Měli jsme možnost tenhle model uplatnit v Krkonoších jednu minutu. V Krkonoších v 90. letech, když tam došlo k té ekologické katastrofě a ten model se nám velice osvědčil. Využili jsme zejména tohoto stádia, kdy jsme obnovu těch lesů postavili na pionýrských dřevinách. A mnohdy jsme tu situaci doplňovali potom přísadbami těch dřevin, které by na těch místech měly být, protože jsme si byli vědomi, že při specifické historii těch krkonošských lesů by nám mohlo trvat taky stovky let, než by se nám do těch destruovaných stanovišť ty přirozeně se vyskytující dřeviny dostaly. Takže jsme museli počítat ale taky s tím, nejenom co se děje ve stromovém patře a se dřevinami, ale co se děje taky s bylinným patrem. Typický příklad, obrovské holiny porostlé Calamagrostis villosa, kde nebyla možnost, aby k nějaké přirozené obnově došlo. Takové situace jsme zaznamenali. Tak když jsem se vrátil ze zahraničí a přišel jsem do Krkonoš, tak vám řeknu, že jsem nemohl několik dní mluvit, protože na místo těch lesů, které jsem tam kdysi viděl, tak jsem viděl 100-hektarové holiny porostlé Calamagrostis villosa. Ta Calamagrostis byla takhle vysoká, byla fertilní a nepřipouštěla jakýkoliv vývoj. Nicméně k tomu vývoji přesto došlo a zjistili jsme na některých těch stanovištích, že po dosažení kulminace ta Calamagrostis ztrácí svou vitalitu a na její místo se tlačí Desampsia, v některých případech dokonce i Vaccinium Myrtillus a právě v těch přechodových stádiích byly nejlepší a nejpříznivější podmínky pro obnovu lesa. Tyhle ty věci ale potřebujeme podrobně znát a potřebujeme na ně založit experimentální plochy, abychom si to mohli dobře ověřit. Takže já jsem vám tady na závěr udělal takový jednoduchý přehled o těch alternativách sukcese a vývoje lesa. Nazval jsem to
takhle je tady rozlišená ta sekundární a primární sukcese. Samozřejmě, že musíme v národních parcích a rezervacích počítat s tím, že obnově lesa dochází i v neuzavřeném porostu, anebo ještě dávno před rozpadem porostu, protože to nám nakonec ověřily i studie tady na Šumavě, které dělala například kolegyně z Polsku, spolu s profesorem Brachem, prostě jde o jakousi průběžnou předobnovu. Zdrojem semene je semenná banka a stromy v porostu, typický příklad subalpinský smrčiny. Totéž v pralese anebo v přirozených smrčinách. Souběžně s rozpadem porostu ta A alternativa, většinou jednorázová obnova jedné dřeviny, například bučina v semenném roce nebo smrčina v semenném roce. Ta obnova přes pionýrské dřeviny krátce po rozpadu porostu, to jsou ty situace ve smrčinách po žíru nebo po polomu anebo po té kyselé depozici. Ale známe také tu situaci, že to dlouho trvá, než dojde k obnově. Zdrojem jsou semenné stromy v širokém okolí. Mnohdy se tam vytváří náhradní, většinou bylinná vegetace. To je právě ten případ té Calamagrostis villosa, Avenella flexuosa a Vaccinium myrtillus, které se v průběhu sukcese tam střídají. Známe ale i ta extrémní stanoviště, například na těch vápných píscích nebo v horách na kamenných polích, kde dochází postupné obnově pionýrské dřeviny, no a nebo vznikají i ty extrémní situace například na lavinových polích anebo v půdních sesuvech, kde musíme počítat se zcela novým přírodním procesem. No, tak asi takhle. Náš cíl v národních parcích je umožnit přirozený vývoj lesa, podpořit ty procesy. Záleží velice na tom, jak je ta která lokalita zařazená, jestli jde o jednotlivé zóny národního parku, o rezervace, lokality Natury 2000, evropsky významné lokality a tak dále. No a podpůrná opatření, ano, už říkám poslední slova, nedělat nic, anebo můžeme případně na takových situacích, zejména tohoto typu, můžeme, anebo i tohoto typu, můžeme dosazovat jednotlivé dřeviny, ne celoplošně, ale víceméně ve skupinách jednotlivě, abychom urychlili přirozený vývoj. Ale celá ta záležitost stojí a padá s tím nastartováním přírodního procesu. Děkuji.